Největší čarodějnický mejdan východních Čech. 30. dubna pod Kunětickou horou. Otvíráme ve 14 hodin a končíme až ráno. Děda Mládek Illegal Band, Michal Nesvadba, Šermíři, taneční skupina T-Base, DJ Pavel Cejnar, Ohňostroj, Obří oheň a mnohé další. Hlavní stage a diskostan s barmanskou show. Program pro všechny generace. Info na www.letcarodejnic.cz. Nezapomeňte, největší čarodějnický mejdan východních Čech. 30. dubna pod Kunětickou horou. Podporuje a doporučuje Evropa 2.